Takže to je v podstatě, to se týká kauzy, která souvisí se společností Brex, protože nás se to dotklo v celé řadě staveb, jednak teda dopravních staveb, ale i pozemních. V rámci těch pozemních staveb to právě bylo Centrum odborného vzdělávání v Turnově, zdravotnická škola a právě tady stavba zařízení služeb sociální péče Tereza v Semilech. My jsme včera na radě v podstatě zahájili zadávací řízení na zhotovitele, který tu stavbu dokončí. Ten předpoklad je takový, že nebo předpokládaná cena vlastně toho dokončení je 62 milionů 900 tisíc bez DPH. Uvidíme, kolik dostaneme nabídek. Potom samozřejmě soutěž vyhodnotíme a chtěli bychom uzavřít do konce roku smlouvu. Dochází tam ke zpoždění zhruba jednoho roku na té stavbě, což samozřejmě nás mrzí, ale do té situace jsme se dostali díky té problematické situaci společnosti Brex, takže já jsem rád, že se nám podařilo tu stavbu nějakým způsobem uzavřít, v podstatě tu etapu a ty etapy, které tam proběhly na té stavbě, dokončit a že jsme mohli v podstatě tu novou soutěž zahájit a najít nějakého, nebo doufám, že se nám podaří najít nového zhotovitele, který tu stavbu dostaví a dokončí. Tak, na to dokončení bude 300 dnů od převzetí stanoviště, takže to je jenom pro představu těch termínů, to znamená, pokud dokončíme a uzavřeme smlouvu do konce roku, no tak 300 dnů pro zhotovitele na dokončení té stavby, takže vidím to na přelom roku 25 a 26, kdy bychom mohli vlastně to zařízení spustit do provozu. Jinak já jsem možná zmínil už v úvodu, jak jsme na tom v Turnově s dokončením stavby, takže tam máme zasmluvněné vlastně dodavatele těch dokončovacích prací s tím, že v září budeme školu otevírat, budeme kolaudovat v září, nebo školu, to patro, které jsme tam dostavili a ty odborné učebny, včetně fotovoltaiky na střeše, včetně vlastně schodiště, opláštění a všech těch stavebních prací, které jsme tam dělali. Takže tam ten plán plníme, myslím si, že v září to takto dopadne, bude skolaudováno a škola bude otevřena. Takže to byly vlastně tyto dvě stavby u pozemních staveb, kde jsme ten problém měli a ta Tereza byla trošku složitější, protože tam jako prostě tu stavbu v polovině zavřít a hledat někoho, kdo bude navazovat, tak je samozřejmě problematické. A máme v rámci té soutěže i převzetí záruk. Takže ten vítěz, který to bude stavět, by měl, pokud se nám to podaří a podepíšeme smlouvu, převzít i záruky za Brex.